Jakobe, složitá i jednoduchá otázka na úvod. Co k tomu vůbec říct, jak to zhodnotit? Já myslím, že dobře odpracovaný zápas, ale bohužel 0 gólů, 0 bodů. Na to jsem chtěla navázat. Bylo to atraktivní pro diváky, bavilo to, byla tam spousta šancí. V čem to drhne? Nevím, prostě, když nedáme za celý zápas gól, tak nemůžeme pomýšlet na ty body, no, tak to prostě je, jako nemůžeme si vytýkat, co se týče hry, asi nic moc, ale prostě ty góly tomu chybí, nebo chybily dneska. Do jaké míry už je to svým způsobem boj spíš v hlavě, než na ledě? Tak my jsme si řekli, že to ne, nebudeme tomu podléhat, že jsme teď pár zápasů nedali gól, takže furt to beru tak, že dneska jsme žádný gól nedali a příště dáme. Nedáme to přesilovky, dnes jste jich měli tuším 9, z toho 2 dvojnásobné, tam bude asi taky trošku problém. Taky no, nedáří se nám to dostat úplně na tu bránu a že bychom tam něco dorazili, nějaký špinavý hnusný gól a trochu si pomohli, no, ale zapracujeme a doufám, že pátek to bude lepší. Vás teď čeká série 4 venkovních utkání, bude to na jednu stranu možná větší tlak nebo trošku úleva? No nevím, ani jsem nad tím nepřemýšlel, takže nemyslím si, že někdo z kluku to řeší, že si hrajem teď 4x venku, takže myslím si, že to neřešíme ani. Do určité míry dá se vylížit i ta reprezentační přestávka, že si prostě dáte oddech? Tak reprezentační přestávka se hodí skrze to, že jsou kluci zranění a já nevím, 3-4 kluci jsou pobití, takže se dají dohromady, takže nám to přijde trochu vhod. Tak jo, děkuju.